Vlastně nikdo tě nepomůže s tím na cestě. Když si s něčím nebudeš vědět rady, tak půjdeš vlastně na všechno sama. Máš nějakou mapu? Nemám žádnou mapu. Ty jo. Už odchází. Už se chystá na to, já? No, počkej. Ukáž. A po cestě tě to ubyde? Co Ne. tě tam tak váží? No tak, potěž koště. Tatínku, zakaží to. Tady můžu zakazovat. Tak ahoj. Vidí pámu šťastné vykročení. Ahoj. Taky od toho si trošku čekám, že se obrním, což mi přijde, že já jsem celkem obrněná. Jde to? Co ti síly stačí zabíráš? Tak to jo. Dobrý den. Už tak prostě moc páchnu. Takže první noc nebyla vůbec dobrá. Jsem měla strach. 3 metry od mé hamaky se tady hádali nějaký 2 hodiny moc opilí lidé. Ten muž začal mlátit a ta žena začala volat o pomoc a opravdu byli hrozně moc ožrali. No, proč jsem musela tohle poslouchat, protože ono to netrvalo jako 5 minut. 2-3 hodiny hrozně tady jako nadávala. Bude nahlas křičela všude okolo. Prostě kurva, zabiju tě a pičo. Ty jsi tady sama, že? Takže se bojíš. A já jsem se bála.
To je bajinka. Teď šplouch. Super. Ups. Aby to řekl, kamaráda i tebe to má. Podská, že? Ze Šumpelka, z jiných Čech, jako... No, tak jsem se... Prosím tě, jak se jmenuješ ty? Lucie. A vy? Lucie. Já jsem Pepa, jo, jako... Ahoj, jo, Pepo. děkuju moc. Holná holka. Na pole takových, abych nemal takových 15 let, 16, možná. Když jsem mladý ještě, pak toho, já bych si to nikdy v životě nenechal předovat. Říkáš 20 let, jo? No. Já bych ti to nehádal v životě, ne? Máte krásný zuby. To jsou vaše, jo? Jsou moje zuby. Ahoj! Hele! Ahoj! Je. Ušla jsi to? Nebo dobrý, natočenou? Změna velký. Opálená seš.